Dobrý den, slyšíme se. Pracuji pro firmu Unicorn, předtím to byla firma Cygny, Unicorn nás koupil a dělali jsme po velice dlouhou dobu predikce spotřeby v energetice, systém Lancelot, který nyní také se stává produktem firmy Unicorn. První, kdo by chtěl vyrábět nějaký predikční systém pro energetiku, by ho napadlo sáhnout po nějakém hotovém systému. Tady byla krásná prezentace třeba OSASu. Takže byť takovýto systém poskytuje spousty funkčností praktických, analytických a tak dále, tak nakonec dojdeme k tomu, že ho nepoužijeme. A je to hlavně proto, že by to zákazník nezaplatil. Museli bychom tam dodělat za dnešních podmínek tolik mnoho věcí, že by to nebylo rentabilní. Hlavně v energetice vlastně tradice byla taková, že se vyšlo od dispečerských systémů. Tak jako tady bylo u big data, že základem většinou byly data získané lidským přístupem, někdo je tam zadal nebo někde se získala, tak v energetice většina dat je měřených a je měřených online. To znamená, že odněkud se hrnou data, je v nich celkem pořádek, nejsou nějak chaotická, nějak, nemusí se v nich dělat nějaký velký data mining, i když to je taky možné potom. A tyhle ty data původně se zbíhala u nějakého dispečera, ten měl svoji obrazovku a sledoval, co se tam děje. Z této tradice potom ty systémy vycházejí. Tak jak rostly možnosti výpočetní techniky, tak se zjišťovalo, co všechno se tam ještě může přidat, aby ten dispečer, později obchodník, měl příslušný komfort. Dnešní predikční systém Lancelot je jakousi kombinací následujících věcí. Pro časové řady, to znamená to, co se změří, dejme tomu po hodinách, po minutách, po dnech v plynu, pro časové řady se používá souborový systém. Jedna časová řada je podobně, jako máte na PCčku jeden soubor. Není to klasický systém, je to systém pořádaný tak, aby potom mohlo být všecko najednou v paměti. Je tam pak databáze vztahů, které určují vztahy mezi jednotlivými časovými řadami a dalšími věcmi. A pak je tam ještě na to, na co se koukáte, nějaký klient, může být tenký, může být tlustý. Ten tlustý klient je stále ještě dneska mnohem komfortnější a umožňuje potom i samostatnou práci analytika, který si pak na tom udělá pískoviště a jede si svoje věci. Pro představu asi, jak je to veliké, tak v energetice, v elektřině mají časové řady většinou hodinový krok a dnešní obchodník má několik tisíc nebo desítek tisíc takových řad, která se měří po několik let. Nás zpravidla zajímá interval do minulosti, kterému říkáme historie, zhruba 13 měsíců asi. Asi jste znáte ze statistiky a z forecastingu predikční metody. My tady většinou musíme sahnout k nějaké kombinaci všeho, co je dostupné, protože kdyby jsme udělali jenom matematický model, například neurosíč, což vypadá krásně na první pohled, tak se nás uživatel zeptá, prosím vás, mně to dneska nevyšlo, proč? Řeknu, no tak víte, tady máte vstupy, tady máte výstupy, ta bedna se nám tam natrénovala, tato, no ale my nevíme, jak to udělala. A můžeme to, no nemůžete to reklamovat, vemte si to za celý rok, dělejte si průměr, odkud vám vyjde, nashledanou. Tím by nás vyhodili, že jo. Takže potom tam máme ještě fyzikální model, který dělá pravý opak. Tady kousek dál
nějaký takový budeme mít, to je on. Prostě řekneme, dobře, když teda bude normální počasí, no tak kolik teploty, tolik topíme. Když bude moc velká zima, no tak už topidla nebudou stačit, tak se to tam nějakým způsobem saturuje. Podobně, když začne být teplo, tak zase lidé přestanou topit každý jinak, takže to udělá takovou nějakou horní saturaci. Sláva, máme fyzikální model. Bude mít rozumný počet parametrů, nějakou strmost, nějaké saturace a každý ví, co to dělá. Jo? Matematický model ale také použijeme. Například tady je ukázka modelu, kterým filtrujeme šum. Vezme se roční křivka spotřeby a o tý se ví, že tam je kromě počasí ještě řada dalších faktorů, které tu spotřebu ovlivňují. Takže tato křivka se odtransformuje do frekvenční oblasti, tam se vyházejí harmonické složky, které tam nepatří, pak se to transformuje naspátek, máme z toho krásnou vyhlazenou křivku. Klasická ukázka matematického modelu. No a poslední model, který tam ještě máme, jsou modely heuristické. Tady jsem ukázal takový, aby jsme ho všichni dokázali snadno pochopit. Když budu mít například ve středu svátek a předtím jsem nevěděl nic, jak se takový svátek dá dohromady, tak řeknu dobře, co je svátek. Je to volný den mezi pracovními dny, když je ve středa, takže vezmi ráno ze soboty, jak se to chová, vezmi odpoledne z neděle a udělej mi svátek. Klasická ukázka expertního pravidla. A takovýchto pravidel potom tam bude hromada a ta spolu s ostatními modely dohromady dají výsledný algoritmus. Tak, teď jsem tady vás připravil takový malinkatý test, aby jsme se zbudili potom odpoledni. Tady mám 4 profily spotřeby. Je to plyn a takhle, tady to není moc vidět, tohle to je rok. Tady je leden, tady je prosinec a z nich, tam to zamíchaný, jedno je cukrovar, pak je pekárna, teplárna a sklárna. Jestli z toho poznáte, co je co. Tak, někdo se nahlas vysloví aspoň něco, aby jsme měli trošku děj. 4 říká, že je teplárna. Ne, 4 je co? Cukrovar, správně, protože na podzim mají sezónu, tady vařej řepu. Tady, když je 0, tak tam mají nějaký dovolení nebo to opravují. A ptal jsem se ještě, co dělají tadyhle. Vaříme líh. Tak, teďko dál, to bude jednoduchý, co je tady to rovný? Sklárna to bude, ten pece se nesmějí vypnout, že jo, to by dopadlo špatně, takže prakticky kontinuální provoz, vidíte, že tam vždycky bude nějaký šum, a jak jsme povídali předtím o filtraci, tak dobrý filtr z toho udělá rovnou čáru. Tak. Protože jak jinak predikovat, co bude v budoucnosti, když nic jiného nevíme? Pokud jsou ještě plány, dáme tam plány, pokud nemáme, budíš toto rovná čára. Tak, teď zbyly 2, co je tohle a tohle, co je teplárna z toho? Jednička, pochopitelně, protože tadyhle se netopí v letě a nejhorší jsou potom tady ty přechodové oblasti, duben a květen, kdy platí historické pravidlo, že když po 3 dny teplota stoupla či klesla, tak potom se topí nebo netopí. To nám tam udělá strašnou paseku a na to právě musí být expertní pravidla, protože to matematika neumí. Tak a tohleto poslední, co tady zbývá, zbyla nám pekárna a tady, kdybyste se hodně blízko podívali, tak tam vidíte týdenní cyklus ještě. To znamená, že v sobotu a v neděli si nějak tam šetřej práci. Tak.
Jak taková predikce vypadá? Zatím se bavíme o predikci jedné čáry, jedné časové řady. Jo? Znamená, začala, pokračuje, teď jsme tady, dál to neznáme a predikujeme, co bude dál. Tak. S čím teda pracujeme, je takzvaná historie, minulost té časové řady. Co s tím uděláme? Tady je jeden model. Pokusíme se z toho sundat, odfiltrovat, odstranit, odházet vliv teploty. To nazýváme teplotní normalizací, takže z té zelené křivky, to je tadlensta, uděláme tu červenou, což je normalizovaná spotřeba. Vidíte, že když teplota klesne, tak původně vyšší spotřeba, to je ta zelená, se srovná, jako kdyby teplota byla normální. Co je normální teplota? Normální teplota byla získaná za mnoho desítek let opakovanými měřeními. Jsou to tyhle ty krásné vlásky. Je to průběh během roku a ještě během hodin ve dni. Tam jsou teplé hodiny označené teplými barvami. Vidět, že nejtepleji je v červenci v poledne a nejstudeněji bude tadyhle v lednu po půlnoci zelené čáry. Jo? Vidíte z toho, že tady to je taková zajímavost, je takzvaná lednová prodleva, že v zimě v těchto místech od jak živa bývalo tepleji. Bohužel už 3 roky není od jak živa. No, všecko nám to kazej. Tak, tady je zajímavější obrázek a to je normál oblačnosti. Podobně jako teplota i mraky se měří, měří se ve stupních pokrytí oblohy od 1/8 do 8/8 nebo na procenta, od 0 do 100%, dneska už moderněji. A tadyhle máme ukázku, kdy si vzít dovolenou. Tak budeme dělat experty. Takže tady to je jasný. Na kánoji teda pojedeme 10. srpna, pokud teda bude voda, protože je tady nejméně mraků a těch mraků ještě bude míň v noci, bohužel a víc ve dne, což je škoda. No. Takže budeme jezdit v noci. Dobře. Kdy pojedeme nahory? Nahory pojedeme někde tady 10. března, tady je nejméně mraku, tam bude hezky sluníčko na opalování. Případně, kdo je horolezec, tak tady ještě má jedno pěkný minimum, to je uprostřed září, říká se tomu plechové nebe mezi horolezci. Tak. Takže z tohohle vidíte, jaký je normální počasí. Jo? Není samozřejmě už dávno. Tak. Co nám počasí dělá s energetikou? Hrozný věci. Takže 1 stupeň teploty v zimě způsobí u elektřiny v globálu, teda třeba, představte si třeba republiku nebo nějaký veliký region, způsobí 1% nárůstu spotřeby, hodně. A to ještě pořád nic není proti plynu, kde to bude až 5%. Jo? Takže 5% na stupeň. Teď si představte predikční systém, od kterého chcete, aby vám to predikovalo plus minus 2%. A předpověď počasí vám bude cvičit taky o 2 stupně. Co s tím budete dělat? Jde to, ale je to potom opravdu těžký. Jo? Podobně přibylo hodně už klimatizace. Tam ten trend je velmi narůstající, hlavně v Praze. Takže zase ten 1 stupeň na druhou stranu samozřejmě v létě způsobí až 2%. No, a aby to nebylo ještě moc fádní, tak nejhorší je to u slunečních panelů, protože tam je známý fenomén, kterému se říká dědek s koštětem. Když nasněží a ten expertní systém end, přijde dědek s koštětem, potom spotřeba, výroba rovná se normální. Když nasněží, dědek nepřijde, je tam tma a výroba je nula. Pak ten panel je komplet pokrytý sněhem a nikdo neví, kdy to odtaje. Těžký pak predikovat.
Naštěstí se to tak nějak zmíchá a uvidíme ještě u predikcích top-down, že se to ještě dá snést. Tak. Meteorologická data, to pojmeme rychleji, se dřív získávala hlavně kupováním, dneska se získávají víceméně data miningem. No. Řeknu to takhle šikovně. Prostě když jsou nějaké stránky, tak se udělá stahovadlo a pokud to tam nehlídají, tak se získají. Nebo to dokonce nabízejí, jako jsou slušné. Takhle, mám zkušenosti s jednou velmi dobrou stránkou, to je IRNO, yr.no, pokud to nemáte v mobilu, tak se to tam dejte. A tam jsou opravdu hodní a nechají vás, tam se to nemusí teda dělat takhle kovbojsky. Tak, no. Takže měli jsme zatím predikci jedné čáry, jo? Jedné spotřeby. To je málo. To se dělo asi ještě pořád před 10-15 lety, než vznikla liberalizace trhu s energií, kterou už dneska jsme celkem dotáhli. Z té doby nám zbyli takzvaní dominantní obchodníci, všichni jsme si rovně někteří víc, to jsou oni, a ti odpovídají původním distribučním společnostem, jako jsou třeba Praha, Severní Čechy, Jižní Čechy a tak dále, kde ještě pořád ta distribuce, stejnojmenný obchodník, trader, vlastní podstatné portfolio z té celé distribuce, třeba jenom 55%. To se predikuje jinak, než u menších obchodníků, říká se jim taky překupníci a nemá se to dělat. U menších obchodníků, kteří původně začali s nulovým portfoliem a postupně získali od těch dominantů právě tam nahoře energii. To jsou většinou ti, kteří za vámi potom přijdou a začnou vám něco nabízet a nejlepší je vyhodit. Tak. Jak vypadá takové portfolio obchodníka s elektřinou? Jsou tam tedy různě klasifikované spotřebiče, které se měří online se zpožděním, nebo které se neměří online. To tam ten obchodník má. Pro nás tady v sále je důležité, že už to není predikce jedné čáry, ale predikce hromady různých odběrů. Hromady časových řad, jak už jsem říkal, z nichž každá teda je po hodinách a sahá někam do minulosti. Tak, a teďko co s tím budeme dělat? Představte si, že máte tři podniky ABC, XYZ, které spotřebovávají elektřinu. Tak máte dvě možnosti, jak to predikovat. Buď to odpredikujete každý zvlášť a pak to sečtete, nebo vezmete součet a ten potom odpredikujete. Jedno je zhora, jedno je zdola. Ty dva výsledky jsou si rovny v extrémním případě, když prediktor je lineární a má stejné koeficienty. To je výjimečně. Normálně se to liší. Takže je otázka, co z toho použít. Obojí má svoje výhody a nevýhody. My používáme většinou predikci top-down, protože pochopitelně, že větší obchodníci nám víc dají, tak preferujeme větší obchodníky. Tak, protože spočítat si tři čáry dohromady, to nakonec není takový problém jako několik tisíc, že jo. Tak. Tadyhle ukážeme, aby jsme aspoň viděli přibližně, jaká ta přesnost je. Vidíte, že ty čáry skutečně jsou si velice blízký. A tadyhle je případ toho, o čem jsem tady mluvil, podobné situace. Tady jsou naopak dva svátky vedle sebe, 29.4. a 1.5., čili 1. máje tam, a mezi tím se dostal pracovní den. No, a teďka nikdo neví, kolik lidí odjede na dovolenou a co budou dělat podniky v takovém dni. To je nejtěžší den vůbec snad. Takže tady potom jsme se nějak trefovali. Ta červená čára je naše predikce, to jsou reálná data vzatá ze systému rovnou. Tohleto zelený je
kolik to odhadl operátor trhu první měsíc a to modrý je potom, jak to za měsíc zpřesnil. No, takže jsme se trefili naštěstí akorát mezi a myslím, že to dopadlo docela pěkně tenkrát. Tady je podobný případ, abyste zase viděli toho dominantního obchodníka, jak se to dělá. Tam je ta modrá čára tahle, to je spotřeba celé distribuční soustavy jeho, který je dominantní, a pod tím potom je jeho vlastní portfolio, které tam má. A zase zelená je, kolik bylo změřeno, a červená je day ahead, na příští den naše predikce. Ta predikce v těch obrázcích, to je takový standard u nás, se ukládá do archivu, takže se vždycky máme snímek predikce na příští den a ty se skládají za sebe. Takže ta červená čára vlastně je posloupnost jednodenních predikcí naskládaných za sebe, protože ten systém je real time a kdyby se každou minutu měla archivovat časová řada, tak vám takhle vznikne dopředu další dimenze, budete mít opravdu really big data. To by bylo už moc. Tak, abyste si to neprohlídli pořádně už. Tady je podobný případ v květnu 2012. Tak. Takže už jsem povídal o počasí, co nám s tím dělá. Tady je, kolik tak asi z toho dokážeme dostat. U té základní predikce, na predikce jedné čáry, třeba kolik je distributor nebo celá republika, tam jsme asi tak po 2%. Čiže to opravdu na úrovni toho počasí, případně ještě lepší, protože děláme korekce a učíme se o chybách předpovědi dopředu. Je to adaptivní ten systém. U plynu je to těžší, víme proč, byla tam větší teplotní citlivost, mnohokrát větší, tam je to horší. U portfolia, to znamená u obchodníka, který má řadu odběrných míst, je to u dominantního, kde ten si pomáhá tou distribucí, asi tak ty 2%, u ostatních asi tak 4%. U plynu zhruba dvakrát větší. Tak. Doposud jsme mluvili o predikci spotřeby. Výroba je vlastně spotřeba se znamenkem mínus pro nás matematicky. Čili stejnými nástroji se také dá predikovat i výroba, pokud se neřídí nějakým moc přísným plánem. Třeba uhelka se nedá takhle predikovat. Tam přikládají nebo nepřikládají a ještě regulují, ale většinou to jsou nějaké schody. Tadyhle nejlépe se predikují zdroje fotovoltaické. Obrázek možná není moc vidět, kde závislost na osvitu je poměrně jednoznačná. Ten model vychází dobře asi na dva parametry, vychází velmi přesně a vychází bohatě přesností nad přesností meteorologických dat. Jak už jsem říkal, kromě toho sněhu. Větrné, tam to je tak 50-50. Vítr se předpovídá hodně špatně. Jsou tam ještě kromě dlouhodobých fluktuací ještě taky poryvy větru. A větrné elektrárny většinou předpovídáme tak, že použijeme nějaké předpovědi třeba z Německa, které se hodným způsobem doplní. Vodní elektrárny, hlavně malé vody, se předpokládají ze všeho nejhůř. Já nevím proč. Typicky třeba tady máte kousíček odsaď, Štvanice, elektrárna, je tam 3 MW, tam teče takhle oklikou z řeky do řeky. A nikdo nikdy neví přesně, kolik z toho bude, protože my z toho nakonec už vidíme potom vlastní odběrový diagram, takovýhle neskutečně chlupatý. A není to tím, že by pršelo, a není to tím, že by tam byl nějaký velký plán. Nevím. Takže potom predikce vlastní bude odfiltrovat šum a nějak tak konzervativně to protáhnout do budoucnosti. Tak.
Zatím jsme říkali, že ty naše data, co máme, vlastně jsou všecko změřené věci, online změřené hodnoty. Podobně jako megawaty, stejně tak pro nás vlastně fungují i koruny nebo eura. Čili ty data taky můžou být i finanční. Dokonce často i vznikají tím způsobem, že se cena generuje automaticky strojem. V případě regulace se to tak běžně děje. Je to hodně rychlé a je na to nějaký algoritmus popsaný ve vyhlášce a podle toho se ta cena generuje. Cena elektřiny se publikuje veřejně u operátora trhu energií, takhle se ta úřad jmenuje, je to státní instituce, a protože je státní, funguje vždycky s velkým zpožděním. Predikuje to až z dalších dnů, prostě má vždycky velký sklus. Jak tady bylo řečeno o latencích, tak tahle ta latence datová pro nás je v porovnání s tím, kdy to stačíme zpracovat, neskutečně veliká. A tady je, co s tím potom jsme udělali. Je tady na vertikální ose je cena v eurech za megawatt hodinu, asi 60 třeba, tadyhle si představte 30 euro průměr nějaký. A teď se vás zeptám, tadyhle je červená čára, která označuje současný okamžik. Říkal jsem, běží to v real timeu, takže to celý takhle potom na obrazovce roluje, to tady nemáme. To červený je predikce, jak to bude v dalším dni a v dni po něm. A tohleto je dnešní den. A já se ptám, proč ten dnešní den od té čáry semhle k té další červený je zelený a ne červený. Kde jsme sebrali tu znalost, že predikujeme něco, co víme nebo nevíme, jak je to? No je to jednoduchý, protože ty ceny se smlouvají na příští den, takže na dnešní den už jsou známý. No, čili predikujeme day ahead, tak je to až na příští den s tím, že dnešní den až do půlnoci už je známý. No, tak, čili tady ta latence vlastně je obráceně, je do plusu pro nás. Tak. Tady se dostáváme k těžší úloze, jak po stránce objemu dat, data jsou minutový tady, tak i po stránce přesnosti, protože ty data v podstatě mají charakter náhodné procházky. Získat tam další informace je veliká, veliká dřina. Je to systémová odchylka, to znamená, kolik musí ČEPS vynaložit regulační energie na to, aby udržel soustavu v chodu. Na této odchylce potom záleží, kolik platí obchodník pokutu za to, jestli šel proti této odchylce, to znamená, jestli kompenzuje systém, přispívá k regulaci, anebo naopak, jestli toho objednal třeba moc a naopak systém destabilizuje. Tak podle toho ten obchodník je pokutován nebo zvýhodněn. Takže pro obchodníka je vhodný vědět, jaká systémová odchylka bude v nejbližších hodinách. V nejbližších dnech to jde špatně, protože říkám, má náhodný charakter. Tak tady vidíme takovou ukázku potom, jak se taková odchylka predikuje. A podobně jsem říkal, že jsou algoritmy, které z regulační energie počítají cenu za energii, či tady se i obchodník dozví potom, co za to zaplatí. Tak, mám ještě minutu, takže vydržíme. Ještě života minutu, je to dobrý. Tak, systém Lancelot od Unicornu umožňuje následující funkčnosti v energetice, a to jak v elektřině, tak v plynu. Byl nasazen u mnoha, dalo by se možná říct i většiny významných energetických subjektů, a to jak pro predikci
v rámci distribuce, to znamená predikci z hlediska distribuční společnosti, tak i potom na predikci obchodní. Současný Lancelot má výkon, který výrazně převyšuje nasazené systémy jejich požadavky, takže je to až 10 milionů časových řad, které dostane do paměti a výpočetní výkon je zpracovat až 1000 řad za sekundu. Už tam nic nemám. Už mi čas vypršel. Dobře, tak vám moc krát děkuji.